Takže čau, zdraví vás velký a malý. Čau. Dnešní challenge bude o tom, že si tady vedu skleničky tady Red Bull, jo? A Vítko konečně prošlý, to je čerstvý koupený. Jistě, že je načatý. Už to víc není, veď. Bude to žvejkačkový Vítko, že jo? No, určitě. Tady to pilsner, všechno značkový, všechno napodarovali, máme reklamy. Všechno jsme bohatí. Takže... Co to asi rozhodne? No, svěl. Jak se tady má počkat 15 minut? Jenom malý to jsem. Teď toho budu mít víc. Teď. Máte tak pivo, vole. Tak si ale ten. Aj. Tak ty by máš nějak asi nevím. Takže hezky. Tady je tak. Tak, hezky. Voní to pěkně. Ale. Stačí, ne? Dana. Načne nový. Si bude sám, protože já jsem to pak nemůžu. Ty jsi byl tady teda. Vypadá to... Je jenom hezký povíru, víc ne? Tady to je vidět krásně. Tady, vidíte toho, takhle tady je tady hezký plaze, jak nějaký... To vypadá... Ty, čím to jo? Vidíš to tady, jak je to? Tak no, a teď musíme 15 minut teda počkat a Red Bull by měl být tady dole a teď by měl být to taková pěna. Jo, to jsem viděl. Takže počkáme 10 minut. Takže zdravím vás znova po asi už skoro hodně, po 50 minutách. Mysleli jsme, že to bude trvat 15 minut, podle toho, jak jsme koukali teda na jiný videa. A ono, jak si ne, tak když si můžete vidět, tak takhle nám to vzniklo za 50 minut, no a nebaví nás to čekání. Asi to není ještě tak, jak to má být, ale prostě, no už nás nebaví čekat, takže se do toho pustíme asi, jo, no určitě. No, jak to? Bylo to být 15 minut, asi jsme přehnali skleníčku možná, nebo něco, nevím. Teď ti poradím, víš to? Počítáš s tím? Zkus to přihlásit. Počítáš s tím? Když se přidívá, tak jo. Fajn. Takže brácho, ťuknem si. Takže jdeme na to. Takže na zdraví a až do dna. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, pojď. Fuj ty vole. Hej, když to polkneš, tam musí cítíš ten sliz, kámo, úplně. To je fakt jak zkažený mlíko. Jestli mě porazit, budu tam. Na čurák má větší hubu. Není to tak hrozný. Jako, měli ty, ale ty, jak jsme koukali na Zikmunda, tak měli pravdu, jako, že to... Když se ti fakt něco děje, jo, cítím, no. Ale úplně vždycky, když jsem makal tu skleničku a čuchnul jsem si, tak jsem to cítil, to je smíchaný a připadlo mi takový zkažený. Ale když to piješ, tak ty kousky jsou tam, no, cítíš... Ale jako jo... Cítíš ten... Když to flušeš, to bylo čistý. No právě bylo to čistý, tak až. Jak to bylo kdyby náhodou. Jak to bylo kdyby náhodou. Vždycky, když jsem to jsem cítil ten sliz, tak to bylo smíchaný, ne? A bylo to pěkně hnusný. No ale zvládli jsme to, takže jsme pašáci. Že seš to ty. Tak si dej, ty vole. Děkuju. To máš vové. Už jo, ten jahodový ultra. Už není. Tak jo. No, to bylo takže bolí mě břicho. Tlačí. Ale jako
Nebylo to zase Až půjdu domů, tak asi půjdu na záchod, no, ale teď... A mám to, už je nevolím. Ale jako, jo, tlačí to přišel trochu, ale jako v pohodě. No, tak to, takže dobrý, bylo to docela, jako, nebylo to nejhorší, určitě ten citronek, no. Citron byl horší. Pro mě ne, pro mě byl citronek teda lepší, tady to bylo pro mě horší. Bodování toho dnešního milkshakeu, toho dnešního shakeu je 6 tomu dám, 6. Bylo to těžší než ten citronek, to dávám 6. Citron měl ode mě snad myslím, že 5, ale to bylo o kousek ostřejší, takže 6. Čau. Jo, aha, mám to. Takže za dnešní shake, dá se to tak říct, já dávám jenom 4 body, protože pro mě to zase tak složitý nebylo, citron byl daleko horší. Ale chutná fakt jak nějaký banánový shake nebo něco podobného. Tam jsou nejhorší ty kousky, takže já dávám 4. To se rád, to se No super, to jsem neměl v plánu, takže... No ty debile, ty totiž neudělal, takže nám Dobrý. Takže moje... No, tak asi přijde na řadu moje bodování a řekneme to hned. Ne, pěkně.